a Jindra Slavík 42. Takže kluci určitě se zlepší, mají na to nějaký ještě čas. Takže na čele Sampo Rainio, Finsko na bedně číslo 42, Eskandel číslo 2 a stojnička je na třetím místě čtvrtý Pavel Dvořáček číslo 171. Presne tak, no a Petr, ja musím povedať, že keď to podľa tohoto kvalifikačného tréningu, to poradie, ktoré vám hovoril teraz Petr Kováč, tak európsky šampionát presne o 13:00, pretože to bude race